Jednou z priorit rozvoje regionu Království Střebí hory je cestovní ruch. Proto náš lídr České republiky umožňuje realizaci našich projektů v oblasti cestovního ruchu. Náš záměr Budujeme region se společnou budoucností sklidil úspěch a šanci zúčastnit se této soutěže měl téměř každý, kdo splňoval kritéria. Jedním z dalších bodů bude lídr Evropské unie v dubnu tohoto roku. Připravují se projekty jako je Živý venkov a další. Byli bychom rádi, kdyby v budoucnu sem došlo přibližně 50 milionů korun. Strategie rozvoje Království Jestřebí hory se začala vytvářet v lednu loňského roku a pracovalo se na ní po celý rok. Každý občan regionu si mohl říci své a proto bylo nutné dodržovat jednotlivé procedury. Zásadní je, že strategii si vytváří lidé sami a tím mají možnost posunout region tím správným směrem. Pátým projektem Lídr ČR 2007 je vytvoření dětského koutku u motorestu Klondike v Batňovicích. Obec na tento projekt získala 254 tisíc korun. Tato dotace byla využita k výstavbě dětského hřiště, které v naší obci chybí. Bylo to vlastně využito v tomto celém areálu, kde je hřiště na malou kopanou, na volejbal a prostě pro ty naše nejmenší, pro tu kategorii dětí od 3 do 14 let jsme tady nic neměli. K čemu projekt slouží? Projekt slouží hlavně pro turisty, který navštíví naši obec, cykloturisty, samozřejmě hlavně taky pro naše děti a mládež. V létě je tento areál opravdu hodně využíván a toto nám tady chybělo, tak věřím, že teď budou všichni spokojeni, že i ty nejmenší si budou moct odehrát. Obec Havlovice žádala dotaci na úvodní etapu rekonstrukce plánované turistické trasy. Získaná finanční podpora činila 353 tisíc korun. Tak dotace byla využita k tomu, aby jsme si opravili cyklotrasu, kterou tady plánujeme a zahrnujeme i do celé sítě cyklotras v rámci svazku Jestřebí hory. Vlastně opravili jsme ten nejhorší úsek, který byl v dílce 320 metrů a nákladově to bylo necelých 500 000, z toho vlastně dotace z Lídru ČR byla 353 tisíc. Projekt slouží k tomu, abychom zlepšili a i svým způsobem prodloužili síť cyklotras, kterou tady v tom regionu máme a chceme našim občanům nabídnout lepší, kvalitnější trasy pro cyklistiku i pro využití volného času. Občanské sdružení Chalupění dostalo dotaci ve výši 441 tisíc korun na rekonstrukci objektu Zemědělského muzea v Radči, které se bude už letos otevírat pro veřejnost. Dotace byla využita k rekonstrukci objektu bývalého kravína, který jsme získali už do pronájmu v roce 2002. V roce 2006 se nám ho podařilo odkoupit a od té doby se snažíme budovat regionální zemědělské muzeum. Udělali jsme vnitřní vápenné omítky, potom jsme vyměnili 54 oken, troje dveře, 128 metrů žlabů a svodů. Celkem to dělalo 628 tisíc korun. Jak hodnotí uskutečnění těchto projektů inženýrka Markéta Ertnerová? V rámci projektu Lídr byly splněny dva cíle, a sice zlepšení života na venkově a tím druhým cílem bylo posílení ekonomického prostředí v rámci těch projektů, které byly podány, tak byly oba cíle splněny. Program Lídr představuje novou a originální možnost, jak získat finanční prostředky pro spolky, obce a podnikatele a pomůže tak realizovat projekty, které by bez této pomoci vznikaly jen velmi těžko.